Bratrstvo kočičí pracky často křížilo cesty rychlých šípů. Tak jako v životě se objevuje vedle dobra zlo. Vše začalo nenápadně a obyčejně. Řeknu to rychlým šípům. Přinutíme ho, aby ti je vrátil. Utěšoval spolužák ve škole ufňukaného Bohuše, který si stěžoval. Ten hromotluk dlouhé bydlo mi vzal všechny hlasatele. Hlasatele? Hlasatel byl nejoblíbenější časopis kluků i dívek. Dodnes je tátové i dědečkové schovávají svázané a listují v nich. Je to kousek jejich chlapeckého mládí. Ale pokračujme v příběhu. Před školou uklidňoval Mirek Dušín Bohouše, který žaloval. Tahá hlasatele všude sebou a jen se směje, když je chci zpátky. Dnes půjde kolem ohrady, zaskočíme ho tam. Neboj se, Bohoušku, dostaneš hlasatele. Jdeme, hoši. Rychlé šípy vykročily k ohradě, okolo které se šinulo dlouhé bydlo s falešným popískáváním. Rychlonožka byl vyzdvižen kamarády na ramena Mirka. Čekali za rohem na zlodějíčka. Až dojde sem, skočím na něj a vy se postarejte o hlasatele, šeptal rychlonožka a v té chvíli neudržel balanc a padal z výkřiky. Haló, padám do hlubin, ztratil jsem rovnováhu, držte mě, puste mě, zkrátka mě nějak zachraňte, himbajs. Ale všechno bylo marné. Rychlonožka padl do sněhu a dlouhé bydlo vidělo nebezpečí. Ha, tohle vypadá podezřele, pryč odtud. A v zápětí se dalo na útěk pod paží svíra je ukradené hlasatele. Stůj, příšero záhrobní, zakopni, švihni sebou, přeju ti to, volal červenáček, který běžel v čele pro následovatelů. Živého mne nedostanete, bídníci! Dlouhé bydlo prchalo ve směru kolem ohrady a bylo k nedostižení. Takhle ty jeho běhy nedoženeme. Nadběhneme si ho ze dvou stran, rozhodl Mirek Dušín a rychlé šípy se blesku rychle rozdělily. Vzdej se, plantážníku, křičel rychlonožka, který byl dlouhému bydlu v patách. Dlouhé bydlo se srazilo s pronásledovateli a padlo. Leželo mezi rozházenými výtisky hlasatelů. Je nám strašně líto, ale dělali jsme, co jsme mohli. Podávali Bohoušovi rychlé šípy pomuchlané a umáčené hlasatele. Byli to docela nové hlasatele. Místo poděkování fňukal Bohouš. Rychlé šípy v té době ještě netušili, že začíná pomalu zrod bratrstva kočičí pracky. Dlouhé bydlo kulo pomstu. Dlouhé bydlo sedělo u okna a pozorovalo, co se děje dole v zasněžené ulici. Kdybych tak mohl dopadnout to mrňou se Bohouše, který na mě poštval minulé rychlé šípy. Ha, my o vlku a on na chodníku. Skoro po čtyřech bral schody v pošmourném činžáku. Hoj, hodina mé pomsty udeřila. Bohouš se ztrácel za rohem. Teď nebo nikdy, mumlalo si pro sebe pádící dlouhé bydlo. Tak to radši nikdy, křičel ustrašený Bohouš a za rohem zazvonil na zvonek. Počkej, starý Dušek ti to ukáže, zlomyslně si zamumlal Bohouš. Dušek, vousatý vstekloun, vyrazil ze dveří a na svůj věk nebývalé rychle. Bando darbácká, tisíc kulí a láter, já vám to zvonění vyženu z hlavy, himbaj, šujx a tak dále. Dlouhé bydlo se otočilo a spatřilo zuřícího Duška. Běda, nepřítel na obzoru. Bohoušek dobíhal k nic netušícím rychlým šípům. Zachraňte mě, dlouhé bydlo mě pronásleduje, dlouhé bydlo! Rychlé šípy se vrhly na pronásledovatele Bohouše. My ti to osladíme, takhle přepadávat slabšího. Dali mu co proto a odešli. Tak už tě mám, holomku, mával opaskem pan Dušek nad klečícím a zničeným dlouhým bydlem. Jsem ztracen. Pan Dušek ohnul dlouhé bydlo přes koleno a nad hradby se nesl nářek a kvílení. Bydlo dostalo zase jednou výprask. Zatímco pan Dušek spokojeně odcházel se svým neúprosným páskem, dlouhé bydlo sedělo na zemi a kulo pomstu. Jakože mi říkají dlouhé bydlo, nepřestanu, dokud nepotrestám rychlé šípy a toho jedovatého dětka. Dlouhé bydlo dostalo a četlo dopis.
Dlouhé bydlo. Rozmyslel jsem si to a budu s tebou proti rychlým šípům. Porazíme je, když si opatříš jako talisman kočičí pracku. Obstarává je prý nějaký kluk, říkají mu štětináč. Přijď dnes ve tři za ohradu, tam, kde ti posledně nařezal jedovatý dědek. Umluvíme si tam další. Bohouš. Dlouhé bydlo dočetlo dopis a nedůvěřivě se vydalo k ohradě. Ha, jaká to léčka může zde být nám nepolíčena. Ale ne, Bohouš je tu sám. A za chvíli vykročili oba výtečníci hledat společně štětináče do ponuré části neudržovaných domů a páchnoucích dvorků. Ten štětináč bydlí tady někde v čísle 13. Dlouhé bydlo přikývlo. Nuže, vkročme dovnitř. Říkají ti štětináč, potřeboval bych od tebe kočičí pracku. Štětináč chvíli pozoroval oba návštěvníky. Obklopen nepořádkem, seděl na vetché bedně a u nohou měl klec s krysou. Ano, jsem štětináč. Opatřete mi všechny hlasatele od 15 nahoru a pak budeme mluvit o pracce. Dlouhé bydlo a Bohouš neváhali a rychlým klusem dorazili k prodejně novin. Máte všechny hlasatele od 15? Víte, já za ně dostanu kočičí pracku. Paní podala dlouhému bydlu žádané hlasatele. Ano, máme všechna čísla od 15. Začíná v ní nový román. Ale co za ně dostanete, to je nám tady děsně jedno. Za několik minut předávali dlouhé bydlo s Bohoušem štětináčovi časopisy. Tak tady jsou ty hlasatele. Dobrá, dobrá. Přijďte sem dnes večer, opatřím vám pracku od mrtvé kočky staré Zavadělky. Ujistil je tajemně štětináč. Srpek měsíce spoře ozařoval dvůr, kde bydlela paní Zavadilová. Naše trojice se obezřetně kradla ke dveřím, za kterými měla být kočka. Tiše, nebezpečí číhá, uvidí-li nás Zavadilka je zle. Šeptalo dlouhé bydlo. Za okamžik vstoupili do prázdné cimry, kde na stole ležela mrtvá kočka. Štětináč vyndal nůž a v tajemném, strašidelném svitu měsíce se sklonil nad bílou kočkou. Uříznu jí přední pracku, ochrání vás před nebezpečím a dá vám nad každým odpůrcem velkou moc. Ozvalo se tajemné přišlápnutí a ve dveřích se objevil dlouhý stín. Štětináč a jeho kumpáni znehybněli. Štětináč zasykl. Vidíte ten stín? To je Zavadilka. Jsme v pasti, jsme ztraceni, ta má sílu jako zápasník. V té chvíli se objevila paní Zavadilová, v ruce svírala petrolejku, v drdolu a s nataženou šlachovitou rukou vypadala strašidelně. Darebové, ničemové, budete tady zavřeni až do rána, pak dojdu pro strážníka. Po odchodu paní Zavadilové nastalo chvíli ticho. Štětináč zapálil svíci a ukázal kočičí pracku dlouhému bydlu, které mělo proslov. Přijímám tě, kočičí pracko, do věčné úschovy. Těším se na tou pomoc proti rychlým šípům. Na paměť této chvíle zakládám bratrstvo kočičí pracky. Tady je ta pracka. Štětináč podal pracku dlouhému bydlu. Ale jak se odsud dostaneme, strachoval se Bohouš, který se bázlivě rozhlížel místností plnou stínů. A tak bylo založeno bratrstvo kočičí pracky, které jak mohlo škodilo a přivolávalo nesnáze. Vlastně pravým důvodem získat kočičí pracku bylo, aby rychlé šípy měly různé nehody. Dlouhé bydlo věřilo, že je pracka čarovná. Zatím pokračovala noc ve svém panování. Štětináč se pokoušel o otevření dveří. Sláva, zachytil jsem háček, za chvíli jsme na svobodě. Kočičí pracka začíná blahodárně působit. Radovalo se dlouhé bydlo. Ukaž, já ji pohladím. Pryč odsud z té boudy hrůzy.
bratrstvu se podařilo uprchnout ze zajetí paní Zavadilové. Rychlé šípy se dívaly nechápavě na dlouhé bydlo, které jim přednos trkalo vlastně přednos rychlonožkův, kočičí pracku a věštilo. Všem vám tato kočičí pracka přinese neštěstí. Jarka Metelka sevřel ruku dlouhého bydla i s prackou a přirazil na drzý nos. Jdi s tou prašivinou, nebo z ní ještě dostaneme zápal mozkových blan. Běda vám, třikrát běda, kočičí pracka vás trestá, volalo vztekle dlouhé bydlo. Rychlonožka ho usadil. Nevykládej nám tady planety a syp odsud. Ale co čert nechtěl, začaly se dít divné věci. Rychlonožka našel své kolo poražené na zemi a ještě měl z něj osmičku. A jejda, kouzlo kočičí pracky začíná účinkovat. Drbal si ježatou hlavu. Jindra Hojer na tom nebyl ve škole lépe. Tak nepřipraveného jsem vás ještě nikdy neviděl, Jindro Hojere, divil se třídní učitel. Že by ta kočičí pracka, pomyslel si zahanbený Jindra. A odpoledne další smůla. Jarka Metelka a Červenáček rozbili okno míčem. Tím je určitě vina ta kočičí pracka prašivá. Přece tady nehrajeme kopanou poprvé. I na Mirka Dušína došlo. Za celý život jsem ani jednou nespadl ze schodu. Až dnes. Ještě nakonec budu věřit na tu kočičí pracku. Svolávám na pátek večer schůzi rychlých šípů, abychom se poradili o dlouhém bydlu. Nejsem vůbec pověrčivý, ale... V pátek večer všichni seděli ve své milé klubovně. Byla to vlastně válečná porada. Hlavní slovo měl Rychlonožka. Ta pracka musí zmizet. Vypracujeme plán, jak ji dlouhému bydlu ukořistíme. A rozhodneme též, jak bude potrestán ten zrádce Bohouš. Rychlé šípy se rozhodli, že musí vzít pověrčivému dlouhému bydlu jeho talisman, kočičí pracku. Dlouhé bydlo nosí pracku přivázanou na krku, upozorňoval Jindra Hojer. Jarka Metelka přitakal. Ano, je pověrčivý jak stará černoška. Mirek Dušín dodal. Na tom založíme svůj plán. Nejdříve pojďme k Štětináči. Rychlé šípy navštívili Štětináče v jeho brlohu, plném klecí s krysami. Musíš nám pomoci proti dlouhému bydlu a jeho kočičí pracce. Uhodil na Štětináče Jarka. A když nepomůžu? Vysmál se mu do očí Štětináč. Tak zabijeme všechny krysy, které si tu pro svou odpornou zábavu chováš. Nadiktuju ti dopis, piš. Po slovech Mirka Dušína Štětináč znechutí psal, co mu rychlé šípy diktovali. Dlouhému bydlu. Aby bylo prodlouženo kouzlo kočičí pracky, musí být pracka dnes večer v 8 hodin položena na chvíli k velkému kameni v Černé jámě, kde je kočka zakopána. Podepsán Štětináč. Rychlonožka odcházeje volal na Štětináče. Tak, psaníčko, odneseme hezky dlouhému bydlu a ať tě ani nenapadne nějak ovarovat, krysaři. Jen počkejte, znám všelijaká kouzla, zle se vám to jednou vyplatí. Štětináč vyhrožoval a tak měl Jindra dobrý nápad. Zůstaneme tady s Jarkou na stráži, nepustíme Štětináče z dohledu. A já letím k dlouhému bydlu s dopisem, dám psaní za dveře a zazvoním. Červenáček odběhl. Dlouhé bydlo pozorně četlo nalezené psaní. Kdo pak nám to píše? Vypadá to jako Štětináčovo písmo. Ano, to píše Štětináč. Musím do té Černé jámy večer jít. Schody vržou, v okně vítr sténá, bezvězná noc zývá unavená, na zádech mráz, tiše lechtá, kočka mňouká, dál se chechtá, děsná ozvěna, kosti vržou, v
srdci píská tíseň, na zedlelém listí pláče plíseň. Strach nabízí děsu rámě, kouzlo zpívá v černé jámě, strašidla píseň. V černé jámě u kočičího hrobu čekali u mě ukrytí rychlé šípy. V pošmourném počasí v nastávající noci se objevil nalomený stín. Už jde, šeptal Jarka. Mirek okřikl rychlonožku. Přestaň už s tou škytavkou. Ještě nás Himbajs prozradíš. Škyt, co pak to jde? Škyt, když to škyt nejde, škyt. Dlouhé bydlo sledován bdělými rychlými šípy položilo na velký kámen bílou pracku. Mocné kouzlo mocné, vejdi opět do mé pracky, myslím jako tady do té pracky kočičí. Jaká to divná léčka je tu nám nepolíčena. Rychlonožka následován ostatními vyrazil z úkrytu a sáhl rychle pro pracku. Léčka, neléčka, dej sem pracku a basta fidly. Hanebná lest, pracko, braň se, křičelo překvapené dlouhé bydlo. Rychlonožka následován kamarády točil prackou nad hlavou. Na rychlé šípy jsem i s tou celou kočičí prackou přece jen strašně krátký. Mumlalo si pro sebe vzadu dlouhé bydlo, stojící u kočičího hrobu. A tak se rychlé šípy zmocnili podivného talismanu a čekali, co bratrstvo kočičí pracky podnikne. Ze tmy zářilo žlutavé světlo zamřížovaného okna. Bratrstvo kočičí pracky má támhle ve věži schůzi. Jak tam ale proniknout? Přemýšlel nahlas Mirek Dušín. Snad nějak pořím se, navrhnul Jindra Hojer. Pomálu, když mě táhnete jako utopené štěně. Téměř křičel rychlonožka, kterého kamarádi vytahovali na římsu. Nekřič tolik, co pak nemůžeš dělat drámu spotichu, napomínal ho Jindra Hojer. Za okamžik už nahlíželi oknem do místnosti, kde měl štětináč na stole položenou klec se svou nejmlejší krysou. Právě mluvil ke svým podařeným kamarádům. Při své nejmilejší kryse slibuji, že pracku rychlým šípům nenechám. Tak si pojď pro ní, štětináči! Rychlonožka zabušil na okno a ukázal vyjevenému bratrstvu kočičí pracku. Rychle na ně, rychle! Zavelelo dlouhé bydlo. Štětináč otevřel klec a vyndaval krysu. Pustím na vás svou cvičenou krysu, ta vás už prožene! Mirek volal. S krysami si nechci nic začínat, ničeho se tak neštítím jako těch odporných zvířat. A rychlé šípy prchaly a se schodů staré věže zbíhalo bratrstvo kočičí pracky. Rychle, už nám zmizí, rychlonožka má pracku. Pod věží nastala mela. Zatímco pokračovala potyčka, štětináč s krysou v ruce doháněl rychlonožku. Pracku sem, radši s ní skočím do vody, plantážníku nečesaný. Rychlonožka běžel a svíral pevně v ruce bílou pracku nešťastné mrtvé kočky. Pár skoků a byl v domě, kde bydlela paní Zavadilová. Právě jí dobíhal zlomyslný štětináč. Už jsi měl někdy krysu za krkem, dnes to zažiješ. Ježkovi chlupy, se mnou je zle, křičel rychlonožka, který doběhl k bytu paní Zavadilové. Otevřete, rychle pro všechno na světě, otevřete, bouchal na dveře, protože dole v poschodí se objevil znovu štětináč s krysou. Byl zachráněn. Dveře se otevřely. Tady je ta pracka. Uřízlý štětináč pro dlouhé bydlo. Zahrabuj k hrobečku ubohé lízinky, aby měla po smrti klid. A s tím štětináčem si to ještě vyřídím. Dovedu tě domů, aby na tebe nemohl. Tak a teď už je čas jít spát. Taky, mě si opravdu ještě nechce. Vidíš, už zapli proud, můžeš koukat chvíli dál na televizi. A znovu vypli proud. Nevypli, táto.
To já ho vypnul. Vypráví ještě, co pan Foglar napsal. Pan Foglar toho napsal hodně. Hle, já ti zase budu vyprávět o rychlých šípech, o jejich příhodách, ve kterých jednali vždycky fér, jako správní, čestní kluci. Ale teď, chlapče, dobrou noc. Dobrou noc a díky. Nad městem se stmívá, měsíc kde vyzývá, z kostela zní bimbání. Kluci, pojďte se mnou, nocí strašidelnou, než nastane svítání. Nad městem se smráká, havran v parku kráká, žlutá lampa bliká tmou. Kluci, pojďte se mnou, cestou strašidelnou, nocí krásně tajemnou. Kluci a holky vám, píseň teď zaspívá, o přání, která jako vy, já také někdy mám. Kluci a holky vám, píseň teď zaspívám. O dalekém moři, tam, kde slunce hoří, tam, kde září jižní kříž. Tahle věčná touha, co mi z kapce čouhá, táto, ty mi rozumíš. Kluci a holky vám, píseň teď zaspívám, o přání, která jako vy, já také někdy mám. Kluci a holky vám, píseň teď zaspívám. Nad městem se smráká, havran v parku kráká, žlutá lampa bliká tmou. Kluci, pojďte se mnou, cestou strašidelnou, noci krásně tajemnou, a noci krásně tajemnou, a noci krásně.